No, jdu. Nazdar, superkáři. Jsi lezl sem? No, jsi skoro, jo. Už tady bombím. Dneska vás zdravím od Honzy. Dneska jsem tady u Honzy, vlastně na konce na pár dní. Je to taková moje dovolená. Tak říkám, musím vás pozdravit. Už tady pracujeme jeden den celý a dneska druhý. Momentálně můžete vidět, že děláme na motoru, tak si ukážeme, co jsme udělali a co nás čeká. Tady to možná bude takový první díl, protože se tady určitě budu ukazovat častějc a taky zároveň uvidíme, jak se nám zadaří. Tak, koukneme, co se tady děje. Takže tady vlastně Honza má rozpracovanost. Teď zrovna tady mají šrouby a budeme nasazovat olejovou vanu. Tady to je náš takový provizorní pong a pracujeme na motoru do S5. Máme tady nachystaný budík kvůli mazání. Namontovali jsme starter, protože chceme motor oživit. Tudíž jsme si sundali i spodní vanu, tu jsme vyčistili a co šlo jsme umyli, aby jsme si motor trošku propláchli. Takže jsme vlastně sundali domečky, přetěsnili je, umyli je a zřídili ventily. Střiky jsou ještě venku, to je vlastně vidět, že tady je taková díra. A tady na té straně se ještě podíváme, jak se daří. Tady mám vlastně čerpadlo. Pumpu jsme nově zrenovovali a budeme zkoušet start. Takže uvidíme, jak se ještě zadaří se startem. No, středivku jsme vyčistili, takže jsme si takhle motor připravili, aby se mohl proběhnout, aby mohl chodit. A když bude motor chodit, běhat, tak potom už budou teda znova zpátky některé věci dolů, protože chceme zabrousit ventily a přitěsnit i tady, co jsou vlastně nadzvihátka pro ventily, protože tady to klasicky rosí. Ale jinak motor byl už před, jak bych to nazval, před, ještě když byl ve voze, tak byl vlastně v top stavu, že krásně chodil, takže vlastně by tady nemělo být tolik práce na tomhle motoru. Střiky máme hozený tam jde v krabici a tam budeme vlastně ještě zkoušet na stolici. Takže tohle je takový malý pozdrav od Honzy, jak se nám daří a určitě vám ještě udělám nějaký video, když se nám podaří sehnat baterie ze startu a ukážeme střiky, jak už jsou nachystaný, ještě půjdou na zkoušečku. Super! Takže mějte se zatím superkově, skvělý, držte nám palce, jak se zadaří a říkám zase, aspoň okolo mě něco děje, je to bezvadný. Tak jo, pragám zdar. Jo.